Krásné odpoledne vám všem, dámy, pánové, vzácní hosté. Léčebné lázně Lednice, akciová společnost vás vítají a já se ptám, jsme tady správně v Lednici? Zdá se mi, že ne, přátelé. Možná by to chtělo nějakou kryoterapii. Doufám, že tady majitelé nově otevíraného spa hotelu Miroslava takovou atrakci pro vás mají. Ale pokud ne, jsme tady my a dnes bude hrát swing, protože pro vás hrají Melody Gentleman Lednice. V dnešním nádherném odpoledni. To jsou oni, gentlemani Jakob Jest a také jedna gentlemanka. Ano. To jsou oni. Budeme pokračovat dál. Swing se ponese celým dnešním odpolednem. Jsou dny otevřených dveří. Otvíráme nový lázeňský dům, hotel Spa Miroslava. Dobré odpoledne. Proč? Že se mi každou noc o tom jen zdá, jak v mém životě vyšla má tak jasná a krásná hvězda. Proč? Že se mi každou noc o tom jen zdá, že ta hvězda mi dá to štěstí, o němž se mi jindy nezdá. Zání plame mimo to každý sen, který v noci míváme, zažene příští den. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a smrt je jako moře. Každý k moři dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať nestrácí naději. Až uvidíš v životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté rybky vyletí nad mraky, pak porozumí, že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není. Až uvidíš v životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté rybky vyletí nad mraky, pak porozumí, že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není.